Úřadujícím mistrem v kategorii mladších juniorů je Natálie Kovářová, která přijala pozvání také do pražské O2 Arena Meeting Prague Playoffs. Hezké odpoledne. Krásné odpoledne i vám. Premiéra v O2 Areně v rámci meetingu Prague Playoffs. První pocity, dojmy. Skvěle, nikdy jsem na takovýchhle závodech nebyla a je to úplně něco jiného. V čem je právě O2 Arena specifická? Myslím si, že to je trošku omezené tady prostorem. A z tribun a i z obrazovek vypadá ta arena trošku jinačí, ale když jsem dneska šla na warm-up, tak je trošku menší. Divácká kulisa, to bude samozřejmě velmi významné téma v rámci všech 4 závodních dní. 8-10 tisíc lidí v ochozech. Jak to na vás dolehá už teď, nebo bude dolehat na později? Teď to ještě v pohodě, ale myslím, že to přijde, až půjdu na opracoviště. A hlavně teda, když budu vcházet s koněm do arény a teď všechny uvidím. Vy působíte na kolbiště vždy velmi vyrovnaně, velmi v klidu, neponecháváte průchod emocím. Jak to bude v O2 aréně? No, tam to bude trošku horší, budu se snažit zase být v pohodě, v klidu, ale je to něco jiného, nikdy jsem jako před tolika diváky jako nejezdila. Nervozita, jak na vás hodně působí, jak vám svazuje ruce a nohy? No, jak říkám, nejhorší to bude v té O2 aréně, až tam jako vejdu. Bude mi teplo určitě. Máte nějaké speciální předstartovní rituály? Talismany nebo něco jiného? Ne. Nic takového? Ne. Příprava do O2 arény, příprava vůbec do arény, do haly, byla specifická? Jeli jsme na více halových závodů, byli jsme i v Polsku, v Krakově, kde je trošku menší hala a tam jsem si to zkoušela natrénovat všechno. Cíle předsevzetí pro následující 3 závodní dny dvouhvězdové soutěže? Určitě bych chtěla jít čistě, bylo by to krásné a hlavně neudělat ostudu. Držíme palce.